Dobrý den, vítejte v Národním muzeu. Mé jméno je Lucie Kodyšová a jsem kurátorkou v oddělení starších českých dějin. Dnes se společně podíváme na některé předměty ze sbírky zlatnických prací. Početně je to menší podsbírka, čítá kolem 7000 předmětů. Zdaleka to ovšem není sbírka bezvýznamná, protože ty předměty se jak svou materiálovou hodnotou, tak kvalitou svého zpracování a svou historickou výpovědní hodnotou řadí často k tomu nejlepšímu, co tady v historickém muzeu máme. Naše dnešní prohlídka začne dvěma zastaveními tady v historické budově Národního muzea, kde se podíváme na dva předměty vystavené ve stálých expozicích a potom se přesuneme do depozitáře, kde se zastavíme nad dalšími 7 předměty nebo okruhy předmětů, které jsou v současnosti pro veřejnost nepřístupné. Před sebou máme nádhernou stříbrnou románskou čelenku z konce 12. století. Je vyrobena kombinací technik ražení a tepání a co se výjevu týče, můžeme na ní vidět 5 různých šablon, které zobrazují bojovníky a krále. Co měl ten výjev celkově dohromady znamenat, ovšem netušíme. Netušíme ani, jestli se vázal k nějakému konkrétnímu příběhu. Co ovšem víme s jistotou je, že ta čelenka byla nalezená roku 1937 při hloubení koryta pro řeku Vltavu. A to tak, že když bagr rýpnul do země, tak omylem zasáhl právě i tuhletu čelenku, která byla tehdy poškozená. Je zázrakem, že se nám ta čelenka dochovala v tak dokonalém stavu, protože je vyrobená z velmi křehkého materiálu. Ten plech, ze kterého je vyrobená a který je stříbrný, je velice křehký, dal by se křehkostí přirovnat asi k lázeňské oplatce. A skutečně při každé manipulaci s tím předmětem se nám z čelenky kousek ulomil a byl tak nenávratně ztracen. I proto je skvělé, že je dneska tahle ta čelenka součástí stálé expozice a zůstane po několik dalších desítek let vystavená právě tady, kde má stabilní klima a kde má zajištěny ty nejlepší podmínky pro své uchování. Teď jsme se přesunuli do sálu věnovaného nerostnému bohatství Čech. A před námi se nachází vitrína věnovaná zlatu, ve které si můžete prohlédnout diplomovou skřínku hraběte Františka Antonína z Bubna a Letic. Hrabě František Antonín z Bubna a Letic byl rakouským polním maršálkem a kromě mnoha bitev, které vedl v rámci napoleonských válek, zvítězil také v roce 1813 v bitvě o Ženevu, kterou znovu dobil poté, co byla obsazená Napoleonem. No a právě za tohleto vítězství obdržel od tamní městské rady tuhletu krásnou zlatou diplomovou skřínku, která je vyrobená z 18-karátového zlata. A při svých rozměrech 13x8x2 cm je jenom z hlediska toho množství použitého kvalitního materiálu mimořádně významným předmětem. Tak teď se před námi nachází několik významných součástí pokladu svatého Eligia, což je poklad cechu pražských zlatníků. Ten soubor je výjimečný především tím, že obsahuje širokou škálu předmětů napříč staletími, to znamená od středověku až po baroko. A kromě výběru zlatnických prací, které vidíte tady, tak do něj patří i několik obrazů. Na některých z nich je dokonce ten kompletní poklad cechu zlatníků vymalován. Nejdůležitější součástí cechu pokladu pražských zlatníků je relikviářová mitra pro mitru svatého Eligia. Svatý Eligius, patron zlatníků a kovářů, se během svého života věnoval nejenom práci s kovem na královském dvoře, ale také diplomaci a později se stal duchovním. Konkrétně tedy biskupem v Noyonu a v
V tomto relikviáři byla původně uchovávána jeho údajná mitra. Tu mitru měl přivést do Prahy Karel IV. Jediným dokladem, který to potvrzuje, je nápis na samotném relikviáři, který nás zpravuje o tom, že v něm uloženou relikvii Karel IV. Do Prahy přivezl a daroval ji cechu pražských zlatníků, ale bohužel žádný jiný písemný záznam o téhleté relikvii nemáme a to, že se nacházela ve vlastnictví zlatnického cechu, tak máme zaznamenáno také až o století později. Přestože to, co tady vidíme, tedy relikviář z pozlaceného stříbra, zdobený horským křišťálem, je krásné, tak to není to nejdůležitější. Nejdůležitější byla relikvie, která je dnes uchovávána v depozitáři textilu, protože vyžaduje jiné podmínky uchovávání. Při posledním průzkumu té textilní relikvie se zjistilo, že se jedná ve skutečnosti o tkaninu mnohem mladší, která tedy nemůže být rozhodně datována do doby života svatého Eligia a která ale nemůže být datována ani do doby života Karla IV. To znamená, že se jedná zřejmě o něco, co do toho relikviáře bylo dodáno později druhotně a jedná se o textily renesanční. Co se týče té schránky samotné, tak byla v nedávné době podrobena kompletnímu restaurování, včetně nahrazení několika nepůvodních částí. Jedná se konkrétně o křišťálové destičky, které byly na tom původním relikviáři všechny vybroušeny velmi pečlivě z horského křišťálu a které byly potom během staletí částečně nahrazeny sklem. My jsme pomocí analýz zjistili, které to jsou. Ono to taky nebylo tak složité, protože ty skleněné části v tom relikviáři hůře seděly. To znamená, že ty destičky se v osazení vyklaly. A i to byl jeden z důvodů, proč jsme je chtěli nahradit těmi nově vybroušenými destičkami z křišťálu horského, což se také během předloňského roku podařilo. Takže teďka vidíme ten relikviář opět tak, jak vypadal ve 14. století, tedy se všemi destičkami z horského křišťálu. Nyní se díváme na náušnice Boženy Němcové. Boženu Němcovou, českou spisovatelku národního obrození, netřeba představovat. Tyhle náušnice pocházejí z její pozůstalosti a skutečně je nosila, čehož je důkazem známý portrét Boženy Němcové od Josefa Helicha. Tam jsou ty náušnice vyobrazené s jistou dávkou umělecké licence, to znamená, že jsou celé zlaté, ale jsou to nepochybně ony, mají ten tvar dlouhé kapky. Tenhle portrét byl potom použit jako předloha Oldřichem Kulhánkem, který podle něj v 90. letech vypracoval předlohu pro 500-korunovou bankovku a i na ní můžete vidět tyhle náušnice dlouhého kapkovitého tvaru. O tyhle skvostné náušnice je v Národním muzeu takový zájem, že je potřebujeme zároveň vystavit ve stálých sbírkách na zámku Vrchotovy Janovice, kde upomínají na spisovatele 19. století a zároveň je plánujeme vystavit ve stálé expozici Národního muzea v historické budově na Václavském náměstí. Proto bylo nezbytné zhotovit pro expozici ve Vrchotových Janovicích jejich přesnou kopii. Tu kopii vyrobil pro Národní muzeum Luděk Klápa a kladl přitom obzvláštní důraz na výběr materiálu, který by barvou i texturou co nejvíce odpovídal těm náušnicím původním. Nakonec takový korál nalezl v Itálii, což je lokalita, která
odpovídá i tomu 19. století a odtamtud mohl pocházet i ten korál původní. A na Ušnice jsou nakonec s těmi původními téměř totožné. Jediný rozdíl je ve struktuře a mírné odlišnosti barvy korálu, protože jak ten organický materiál stárne, tak na těch původních je více patrná taková ta původní korálová struktura, zatímco ty novější jsou hladší. Sbírka českého granátu byla systematicky budovaná. Máme tady celou řadu přírůstků, a to zejména proto, že český granát ze své podstaty je kámen oblíbený ve vlasteneckých kruzích, právě proto, že se těžil v Čechách, byl hojně dostupný, nebyl příliš drahý, to znamená, že šperky s českým granátem byly rozšířené i ve středních vrstvách měšťanského obyvatelstva. Vyráběly se často z tombaku, to znamená, že ty granáty nejsou osazovány ve zlatě nebo ve stříbře, ale v levnějších kovech. Díky tomu bylo možné tu sbírku systematicky doplňovat, jak nákupy, tak i dary, protože právě ti vlastenecky orientovaní majitelé šperků často neváhali části svých vlastních sbírek nebo dokonce celé své soukromé sbírky věnovat Národnímu muzeu. Díky tomu má dneska jenom sbírka oddělení starších českých dějin k dispozici přes 800 exemplářů předmětů osazených českými granáty. V našich sbírkách jsou zastoupeny granátové šperky napříč staletími. K těm nejstarším patří šatní ozdoba z přelomu 13. a 14. století. Potom tady máme pozoruhodný pohár z období renesance, který vznikl v brusické dílně rodiny Mizeroniů. A můžeme vidět, že tento z jaspisu vyřezaný pohár je doplněný českými granáty. No a potom valná většina šperků a předmětů denní potřeby, které se tady v muzejních sbírkách nacházejí, pochází z 19. století. Krabička na zápalky, kartáč, dozička. Potom se zastavíme u předmětů, které byly vyrobeny pro jubilejní výstavu v roce 1891. Můžeme tady vidět portrét Františka Palackého, zarámovaný v rámečku, který je pravdě vlastenecký. Můžeme na něm vidět českou svatováclavskou korunu a tady můžeme vidět dokonce motiv lipových listů jako českého národního stromu. U příležitosti jubilejní výstavy vznikla taky tahle brož, která měla být věnována císaři Františku Josefu I. a která nese jeho monogram a císařskou korunu. V majetku císaře Františka Josefa I. však nikdy neskončila a tak se dostala do sbírek Národního muzea, kde je uchovávaná dodnes. No a teďka od císaře Františka Josefa I. přejdeme k památkám na jeho manželku Alžbětu Bavorskou. A zachoval se nám tady krásný jezdecký bičík a náramek s podobiznou císařovny. Tyhle ty dva předměty byly darovány po její smrti v roce 1898. Hraběti a hraběnce Augsperkovým. Dokládá nám to destička, která se nachází uvnitř té kazety, a také dopis, který byl k předmětům přiložen. Tenhle ten zlatý náramek byl věnován jako vzpomínka Elizabetě Vilemíně Augsperkové. A můžeme na něm vidět medailonek s podobiznou
císařovny a zdobení řadou perel. Druhým předmětem je bičík, který byl věnován Františku Josefu knížeti Augsperkovi. Jedná se o klasický výšťkový bičík. Jak víme, tak císařovna Sisi byla velmi zdatnou jezdkyní, vynikala obratností a rychlostí v sedle. Byl to v té době ještě o něco náročnější sport než je dnes, protože císařovna musela jezdit celou dobu v dámském sedle. Přičemž to, kam kůň jede, se směřuje převážně nohami a sedem. To znamená, že pokud na tom koni sedíte bokem, tak je ten bičík opravdu potřeba, abyste potom kompenzovali ty pobídky z druhé strany zvířete. Tohleto zřejmě nebyl nějaký obyčejný bičík, který by se používal každý den pro výšťky a potom jste ho hodili rukojetí do hnoje, protože to, co je na tom biči ve skutečnosti důležité při běžném používání, je tušírka, takže se běžně odkládá takhle. Tahle rukojeť je ovšem speciální a byl to zřejmě bičík sloužící pro zvláštní příležitosti, například slavnostní hony. Je totiž zdobený pravým zlatem. A tady na vrcholu potom můžete vidět polodrahokam heliotrop, který je známý pro své ochranné vlastnosti, které mu byly přisuzovány. A potom ten celek nahoře je doplněn routovými diamanty a rubínem, maličkým rubínem. No a celkově je ten bičík velmi krásně řemeslně zpracován, je vyrobený z jemné kůže a do dneška je perfektně dochovaný a jistě by byl i plně funkční. Nyní se díváme na kapli 6. kyrysnického pluku rakousko-uherské armády. Kyrysníci, později nazývaní dragouni, byli pluk jezdecký a proto tady můžeme vidět krásný oltářní obraz se svatým Jiřím na koni, který byl jejich patronem. Jedná se o kapli polní, to znamená, že veškeré to vybavení, které tady vidíte, a ještě nějaké další se dalo uložit do kufru a bylo možné ho sebou vozit během bitev. Kaple obsahovala všechno, co bylo potřeba pro sloužení bohoslužby, především tedy přenosný oltář, který můžete vidět tady. Na přenosném oltáři bylo nejpodstatnější ta posvěcená kamenná deska uprostřed, která umožňovala svěkit bohoslužbu. A z druhé strany toho oltáře pak můžete vidět pečeť. To znamená, že uvnitř je uložená relikvie a je zapečetěná touhletou neporušenou pečetí na znamení, že je stále ukrytá uvnitř. Potom tady máme veškeré další bohoslužebné náčiní. Ty předměty pocházejí částečně z konce 19. století, částečně ze století 20. Takže kalich s paténou. Ty jsou vyrobeny z tradičních materiálů. Ať už se kalichy nebo patény vyráběly z mědi nebo v případě luxusnějších předmětů ze stříbra, tak byly vždycky pozlaceny ty kalichy minimálně vevnitř, kde přicházely do styku s krví páně, a patény na hostie byly zase buď vyrobeny z ryzího zlata nebo pozlaceny tak, aby tam, kde leželo tělo páně, přicházelo do styku pouze se zlatem. Dalším předmětem je potom aspergil na kropení svěcenou vodou. A máme tady i krásné mešní konvičky na víno, označenou V, a potom
na vodu, označenou A jako aqua. A malý zvoneček, na který se při bohoslužbě zvoní při proměňování, to znamená v tom okamžiku, kdy se oplatka proměňuje v tělo Kristovo. No a potom další běžné předměty, které tu sadu doplňují, svícny. Patří k tomu ale i předměty z látky, to znamená liturgická roucha, paramenta, purifikatoria, která jsou uložená v depozitáři textilu, a nebo běžný římský misál, tedy bohoslužebná kniha. Náhrdelník Nadeždy Kramářové je nejcennějším šperkem z diamanty v českých sbírkách. Náhrdelník se dostal do muzea spolu s dalšími rodinnými klenoty spravovanými společností doktora Karla Kramáře, která je uložila do trezorové schránky v Živnobance, a za dodnes zcela nevyjasněných okolností byla tato schránka roku 1949 zabavená státní bezpečnostní a předána Národnímu muzeu. Díky odborné komisi, jejímiž členy byl například historik umění Vladimír Denkstein, se dochoval podrobný popis šperků, vylučující jejich pozdější poškození či zaměňování drahokamů. Diamantový náhrdelník Nadeždy Kramářové má podobu masivního článkovaného řetězu z bílého kovu, na němž je zavěšena desetihrotá hvězda. Právě tato hvězda byla zřejmě nejstarší součástí šperku a byla původně nošena jako samostatná brož. Trapézový článek a řetěz byly doplněny později, což lze odvodit podle složení kovu, který se na náhrdelníku vyskytuje v různých slitinách i rozdílné úrovně kvality zlatnického zpracování. Samotná hvězda byla inspirována šperkovými hvězdami, které nosila ve vlasech rakouská císařovna Alžběta, a s nimiž je vyobrazena na slavném portrétu rakouského dvorního malíře France Xavera Winterhaltera, který je uložený ve vídeňském Kunsthistorisches Museum. Přes zjevnou inspiraci Vídní nelze vznik náhrdelníku spojit s žádnou konkrétní dílnou, protože žádná z částí náhrdelníku není puncovaná ani nenese zlatnickou značku. A současná podoba náhrdelníku se vytvořila postupně mezi lety 1910 až 1930. Výjimečnost šperku tkví především v počtu a velikosti diamantů, které ho zdobí. Celkem je osazený 148 diamanty, přičemž největší diamant váží 4,5 karátu, tedy téměř 1 gram. A jako jediný je vybroušen v polštářkovém brusu. Jinak všechny ty ostatní diamanty jsou vybroušené ve starém briliantovém brusu na čtvercovém základě. Jednotlivé kameny se od sebe liší barevným odstínem, protože byly nashromážděny postupně a z různých zdrojů, takže drahokamová surovina není jednotná. A s celkovou odhadovanou hmotností mezi 63 až 65 karáty se tak jedná o největší diamantový šperk v České republice. Dalším šperkem z pozůstalosti rodiny Kramářovy je vlasový řetěz k hodinkám z portréty malého Karla Kramáře a jeho matky. Je to řetízek spletený z několika pramenů lidských vlasů, což byl motiv oblíbený po celou druhou polovinu 19. století a jedná se o typ sentimentálního šperku, kdy ve spojení s portrétem připomínají lidské vlasy bezprostřední blízkost té konkrétní vyobrazené osoby. Dalším šperkem z bohaté kolekce Nadeždy Kramářové je tento krásný zlatý řetěz, osazený nádherně vybarveným akvamarínem, který vznikl v české šperkařské dílně Františka Šlechty v roce 1925. Další materiál, kterého jsme měli nedostatek a který je přitom pro dějiny šperku extrémně důležitý, jsou perly a perleť. My samozřejmě
Nějaké perly ve sbírkách máme, ale máme jich poměrně málo. Už jsme viděli třeba ty drobné říční perličky na českých granátových špercích. Ale klasických perlových šňůr se nám dochovalo velmi málo. Je otázkou, proč. Je prostě několik možných důvodů, proč tomu tak je. Za prvé, ty perly nejsou příliš trvanlivé. Jedná se o organický materiál, který nemá vysokou tvrdost, poměrně snadno se poškrábe, je také citlivý na chemii. To znamená, že při používání parfémů se můžou ty šňůry poškodit a perleť se potom snadno poškrábe, poničí. Zároveň se snadno poškodí oděrem, jak už jedné perly o druhou nebo o jiný šperk, třeba při skladování. To je tedy jeden z možných důvodů. A druhý z možných důvodů, proč nám příliš mnoho lidí nedarovalo své perlové šperky do sbírek, je, že se jedná o šperk naprosto univerzální, nadčasový, který pokud už je zachovaný v takovém stavu, že se dá zdědit z generace na generaci, pravděpodobně v té rodině může zůstat a může se nosit i po mnoho generací. My jsme se tedy rozhodli sbírku doplnit o takové základní a dneska vlastně nejrozšířenější typy perel. Jedná se o akoji, perlu sausí, tahitské perly a perly sladkovodní. U všech těchto variant se jedná o takzvané perly z chovu, neboli perly kultivované. Co to znamená? Perly byly až do konce 19. století velmi vzácné. Získávaly se pouze v přírodě. A na konci 19. století se začalo v Japonsku a v Austrálii s perlovými farmami. A prvním větším obchodníkem s kultivovanými perlami byl Japonec Kokichi Mikimoto, který začal na začátku 20. století s komerčním prodejem kultivovaných perel. Ze začátku ty perly neměly zdaleka tak pěkný kulatý tvar, jako to tady vidíme. Ještě v 70. letech byly například čínské sladkovodní perly z chovu poměrně nepravidelné a měly tvar rýžových zrnek, byly takové podlouhlé a poměrně nevzhledné. To, co tady vidíme dneska, začalo být produkováno až v 90. letech, kdy se tedy dospělo k metodám, které přinesly vysokou kvalitu perel, co se týče lesku i kulatého tvaru. A tím se dostáváme ke kritériím, podle kterých se perly hodnotí. Ta kritéria jsou totiž naprosto odlišná od všech ostatních drahokamů. U perel hodnotíme velikost, to je poměrně logické, čím je ta perla větší, tím je vzácnější. Potom tvar, tam už je to trochu individuálnější, protože primárně čím je perla kulatější a pravidelnější, tím lépe. Ale některé nejvzácnější a nejkvalitnější velké perly mají například kapkovitý tvar, který je také žádaný pro výrobu náušnic. A některé opravdu raritní perly užívané v uměleckém šperku mají tvar barokní, tedy nepravidelný. Dalším kritériem je potom barva. Stále nejžádanější je klasická bílá barva. Jsou ovšem druhy perel, u kterých jsou žádané barvy jiné, například tady ta typická barva pro tahitské perly, označovaná anglicky jako peacock, tedy to skutečně taková kombinace barev, které vidíte na pavím ocase.
No prostě se vyskytují ve všech barvách. A to, která je zrovna populární, strašně souvisí s marketingem. Třeba když Elizabeth Taylorová propagovala parfém s názvem Black Pearl v 90. letech, tak to výrazně zvýšilo prodej perel černých. Ale populární jsou i perly růžové, meruňkové, světle šedé. A ty barvy se vyskytují jak přírodní, tak je možné ty původně třeba bílé perly nebo neúplně bílé, které nemají atraktivní barvu, dobarvovat uměle. Dalším kritériem je potom kvalita perleti. To je záležitost, kterou můžete částečně vidět pouhým okem. Částečně zůstává oku skrytá. Jedná se o to, jak je ta perleť hladká, kolik vrstviček té perleti se v perle nachází, jak pevně drží ty jednotlivé vrstvičky u sebe. A celkově potom to, jak jsou ty vrstvičky tenké a kolik jich je, výrazně ovlivňuje konečný vzhled té perly, zejména její lesk. Její lesk je potom další kategorií, čím větší lesk, tím lépe. Další kategorií hodnocení je potom hladkost povrchu. Čím je ten povrch hladší a pravidelnější, tím je hodnota perly větší. No a poslední kritérium, které je fakultativní, nepoužívá se vždycky, je, jak k sobě jednotlivé perly ve šperku ladí. To je kritérium, které je důležité zejména u šňůr perel, tedy ty perly by si měly být co nejpodobnější jak velikostí, tak kvalitou, tak barvou. No a samozřejmě to samé potom platí v párech u náušnic a tak dále. No a tady máme před sebou reprezentanty takových nejobvyklejších čtyř typů perel. Všechno, co tady vidíme před sebou, jsou perly z chovu. Tady ta první šňůra, to jsou perly Akoya. Ty jsou velmi žádané. Můžete si všimnout, že mají krásný lesk a takový nádech do růžova, zrovna v tomhle případě. Další poměrně vzácné a drahé jsou potom perly Saucy, tady je vidíte ve zlaté barvě. Třetí kategorií jsou potom perly Tahitské. Jak už jsme zmiňovali, tak pro ty je typická právě ta zeleno-modro-šedá barva. A tím končíme s kategorií mořských perel. Teď už se přesouváme k perlám sladkovodním. Sladkovodní perly jsou v současnosti nejrozšířenější komoditou na trhu, protože co do vzhledu a kvality jsou často srovnatelné s těmi perlami mořskými a přitom jsou cenově výrazně výhodnější. Sladkovodní perly se zase vyskytují v řadě různých barev, od bílé přes světle šedé, růžové, meruňkové, tady máme zlatou. Mohou mít různé tvary, opět zase žádanější jsou pravidelné, ale tady máme například keši perly, které jsou nepravidelné a zase mohou být žádány do šperků neformálních nebo umělecky zhotovených. Tak tady vidíme perly typu abalone, které vznikají tak, že to tělísko, cizí tělísko, které do perly vznikne, je obaleno přímo na stěně perlorodky, to znamená, že zůstane ukryté pod vrstvou perleti. Perlorodky byly dříve vyhledávány ostatně především kvůli perleti, protože to byl hlavní materiál pro výrobu drobných předmětů a galantérie, zejména knoflíku. V dnešní době, kdy už od 20. let materiálem pro výrobu galantérie je převážně plast,
se už užívají jenom mušle, které jsou zajímavé a atraktivní do šperku, jako je například tato mušle zvaná pauha. Tak teď máme před sebou sadu tří secesních broží, které vznikly někdy před rokem 1917 a mají na sobě mistrovskou značku Karla Fabergého. A můžeme se na nich všimnout, že jsou zde mezi diamanty vždycky uprostřed zasazeny perly různých barev. Ty brože se daly buď nosit samostatně, a nebo všechny najednou. A kromě bílé perly a perly šedé, tady můžete vprostřed vidět takovou matně růžovou perlu. To je speciální materiál, který vzniká v mořském živočichovi zvaném konč. Nejedná se tedy o klasickou perlu v pravém slova smyslu, ale o takovou raritu, která byla známá už v Anglii 19. století. Jednalo se vždycky o spíše takový sbírkový předměr. Ty perly byly vždycky hodně vzácné. Vzniká tedy v živočichově zvaném konč. Nejedná se o perlu v pravém slova smyslu, ale o takzvaný neperleťový materiál. A je specifická plamenkovou strukturou, kterou můžete vidět na jejím povrchu po zvětšení. Ty končperly se také vyskytují v různých barvách. Tady můžeme vidět tři z té typické škály a asi nejtypičtější barvou je růžová. V současnosti připravujeme v Národním muzeu projekt Pokladnice, což má být součást stálých expozic, která by podle posledních údajů měla být otevřená v roce 2025. Cílem téhleté expozice bude zkombinovat sbírky přírodovědeckého a historického muzea, a to tak, že od každého materiálu vystavíme vždycky surový drahokam, potom volný, broušený drahokam a potom drahokam osazený ve šperku. To, co tady teďka vidíte, jsou některé z přírůstků, které jsme právě pro novou pokladnici Národního muzea pořídili. Proč? Přírodovědecké sbírky jsou strukturované jinak než sbírky historického muzea, řídí se jinými pravidly a tím, že celá pokladnice bude podřízená přírodovědeckému konceptu, tak jsme museli pořídit šperky nové, které doplňují ty své surové drahokamové protějšky a volné broušené drahokamy z Muzea přírodovědeckého. Máme tady jak šperky historické, tak šperky nové a současné, které jsme pořídili ve spolupráci s oddělením novodobých českých dějin. Máme tady sadu šperků od Viktorie Beldové se surovými vltavíny. My v oddělení starších českých dějin mnoho vltavínů nemáme. Jak je známo, tak zpracování například takto surových vltavínů ve šperku je až záležitostí moderní, běžně až od 70. let 20. století. A zároveň větší část šperků, které jsou osazeny vltavínem, se nachází právě na přírodovědě v oddělení meteoritů a tektitů a bude v rámci expozice vystavená zvlášť, takže jsme potřebovali nějaké šperky z vltavíny, které by naší pokladnici doplnily. Teď máme před sebou tanzanity. Tanzanit je odrůda zoisitu, která byla objevena až v 60. letech 20. století právě v této krásné, modré, modrofialové podobě. Jedná se tedy o kámen poměrně nový a to je také jeden z důvodů, proč se v našich sbírkách nenacházel a bylo třeba ho doplnit. Tanzanity se těží na jednom jediném místě na světě, tedy v Tanzánii, čímž pádem jsou poměrně vzácné a zároveň jsou velmi oblíbené. To komerční jméno Tanzanit vymyslela firma Tiffany a spol.
protože jejich původní název Zoicide v angličtině Zoicide připomínal slovo sebevražda a nebyl tedy moc populární. Jsme se rozhodli doplnit diamanty modré a zelené barvy. V přírodě se modré diamanty vyskytují jenom velmi vzácně, je to ta nejvzácnější skupina diamantů typu B2, které mají specifické složení, obsahují bor a jsou to polovodiče. Ale dneska dokážeme úpravou z původně neatraktivních diamantů, nezajímavé barvy, získat takovéhle krásné modré nebo zelené diamanty. Dříve se to dělalo hlavně pomocí radioaktivity ozařování, dneska už se používají více šetrnější metody, které jsou pro ten kámen bezpečnější. No a vznikají tak kameny, které mají krásnou barvu a zároveň jsou cenově dostupné. Zároveň jsme doplňovali křemeny osazené ve šperku, protože z různých drahokamových odrůd křemene v našich sbírkách převažují zejména ametysty. A my jsme právě chtěli doplnit i další křišťály, ametríny, citríny. Takže tady máme krásný šperk od umělkyně Isis. Jedná se o čelenku doplněnou aureolou a žezlem. Různé odrůdy křemene a český granát najdeme i na diadému nazvaném Sbírka, který je inspirovaný sbírkami Národního muzea a který u příležitosti 200. výročí založení Národního muzea zhotovil pro naše sbírky zlatník Hanuš Lamr. Hanuš Lamr, známý český šperkář, který mimo jiné zhotovil broš nazvanou Hostina pro nedávno zesnulou Madeleine Albrightovou. No a tak jako jsme začali románskou čelenkou ze 12. století, tak také touhle korunou skončíme. Mimo jiné proto, že právě románská čelenka byla Hanuši Lamrovi inspirací při vytváření diadému sbírka.